Různé národy mají různé počítače. U nás vládlo IQ-151 a slovenské PMD-85 a ve Francii si vyráběli takové ty domácí Thomsony. Procesor to mělo 6809, což vám asi moc neřekne, pokud vám nepřipomeneme, že stejný procesor používali i počítače Dragon. Máte někdo Dragon? Anebo Color Computer od Tandy. Máte ho někdo? No prostě takový velmi rozšířený procesor. Francouzi z nějakého důvodu usoudili, že lepší než ovládat počítač po americku myší bude použít Crayon Optique. V našich končinách se Le Crayon Optique nevyskytuje a musíme si vystačit s obyčejným světelným perem. Podíváme se teď, jak se s takovým obyčejným světelným perem pracuje. Vlezeme si do grafického editoru. Pracuje se s ním docela hezky, jednoduše, můžeme si navolit sílu čáry a takové ty další věci, které nám grafické editory dovolují navolit si. A vidíme, že pero opravdu funguje zhruba tak, jak má. A opravdu kreslí. Moje čmárání na nějaké ty technické výkresy moc nebude, ale je aspoň vidět, že si člověk může připravit na obrazovce zhruba to, co chtěl. Umělecky se vyjádřit. No a je to. Pokud chcete něco podobného vyzkoušet na ZX Spectru, budete potřebovat CRT obrazovku, protože s dnešními LCD Le Crayon Optique prostě nefunguje.